Scrolluju v noci 100 000 lidí a v pokoji nula. Čtyři zdi a modrý světlo svítí do tmy. Další noc, kdy se moje myšlenky nepatlete. Prsty po skle kloužou stovky profilů. Hledám něco živýho v tomhle digitálním mílu. Lajky naskakují, ale srdce zůstává chladný. Všechny ty příběhy na displeji jsou bezvadný. Jenže já jsem uvízl v tomhle němém poli, kde je stovka zpráv inboxu vlastně bolí. Ozvěna se vrací z mýho vlastního displeje. Tam se sám sebe, jestli se tu ještě něco děje. Sedím ve komnatě a posílám vzkaz. Všechny ty hlasy kolem, ale slyším jen svůj vlastní hlas. Scrolluju do nikam, hluboko do noci. V síti 1000 přátel, ale bez pomoci. Můj svět je jenom odraz na zhasnutým skle. Mě pomalu žere. Každý profil je jenom perfektní maska. Hledám v tom algoritmu, kde se schovala láska. Zapnutý stínky, vypnutý city. Žijeme v bublině, kde jsme všichni krytí. Klikám na reakce, posílám smajlíky, ale uvnitř mě se staví obrovský pomníky. Sám ve svý komnatě, odpojený od světa. Každá moje zpráva je jen prázdná věta. Sedím v komnatě a posílám vzkaz. Všechny ty hlasy kolem, ale slyším jen svůj vlastní hlas. Scrolluju do nikam, hluboko do noci. V síti 1000 přátel, ale bez pomoci. Můj svět je jenom odraz na zasnutým skle. A tenhle digitální chráp mě pomalu žere. System offline. Už nechci scrollat. Jenom ticho, zhasnutá obrazovka. Odpoví mi ještě někdo real? Nebo zůstanu jenom ozvěna?